Jsem rád, že se můžeme takhle přivítat v prvoligové sezóně. Po dlouhých letech se nám to konečně povedlo a jsme za to všichni hrozně rádi, i když zažíváme v současné době trošku hektické období, tak já věřím tomu, že ten vstup do té první ligy, do první Gambrinus ligy, pardon, se nám povede, zvládneme ho a budeme se tady setkávat stále v dobrém duchu a budeme věřit tomu, že tu sezónu budeme nebo zvládneme tak, jak si všichni přejeme. Samozřejmě respektujeme sílu, postoupili jsme do ligy po x letech, respektujeme sílu soupeřů, ale chceme se prosadit svojí vlastní kvalitou. Já věřím, že kluci tu kvalitu, kterou měli na jaře, že dokážou přenést i do ligy a půjdeme, jak jsme říkali, jak jsme avizovali ve druhé lize, utkání od utkání, maximální nasazení, maximální koncentrace na každé utkání a věřím, že to kluci zvládnou. Co se týče hráčského kádru, ve své podstatě, možná se k tomu pánové vrátí, nedošlo k nějakým výrazným změnám. My jsme pouze avizovali to, že máme hodně úzký kádr a budeme se snažit doplnit to o hráče, který budou patřit nebo zvyšovat nám trochu konkurenci a to gro toho týmu, které si ten postup vybojovalo, by mělo zůstat pohromadě a já si myslím taky, že ty kluci, co vybojovali, by to i měli hrát a k tomu jsme i dostáli a myslím si, že ten základ je stejný, jaký si tu druhou ligu vybojoval. Tak samozřejmě kromě zraněných hráčů si myslím, že ta sestava celkem asi je jasná. Otázka zdravotního stavu Chleboura, který vlastně začal hrát až v úterý v prvním zápase v Náchodě. Ale tam to spíš vypadá, že ještě do té základní sestavy nenaskočí, že ho nahradí Pávek. Já si myslím, že největším hracím motorem v celé přípravě bylo, když jsme se dozvěděli, že přijede Sparta, takže v tu chvíli bylo na tom tréninku vidět ta maximální nasazení, že člověk vůbec nemusel hráče do něčeho nutit, prostě sami chtěli pracovat, aby se na to utkání první, na které se těší vlastně celé město okolí tady z východních Čech, aby se na něco nejdůkladněji připravili. Viděli jsme teď, že ta Sparta má svoji kvalitu a prostě respektujeme, je to mistr v současné době posílil velmi dobře a myslím si, že to je jednoznačně nejkvalitnější mužstvo v lize a aspoň budeme hned vědět, na čem jsme po zápase s nimi. My se samozřejmě na to těšíme. Minulý rok jsme se snažili o to, aby jsme do té ligy postoupili a hned první zápas Sparta. Někdo je rád, někdo méně, ale my si nemůžeme v té lize vybírat, protože ty soupeři tam jsou všichni těžcí a prostě už se těšíme na to, až to vypukne, až si změříme síly s nejlepšími týmy tady v republice a že přijde na první kolo Sparta, tak uvidíme, no. Necháme se překvapit, co bude v sobotu večer. Tak určitě respekt máme, ale strach ne. My jsme si ukázali v druhé lize, že ta kvalita tady je. Získali jsme hodně bodů v druhé lize, což není náhoda nebo shoda okolností a teď jenom takovou tu svoji kvalitu ukázat i v té lize a hlavně, aby jsme věřili sami v sebe, protože to je to nejdůležitější u každého sportovce, protože když si někdo nevěří, tak ten výkon je poloviční a my si musíme věřit sami v sebe a tu sílu máme, takže uvidíme potom. To, že chceme zvládnout sezonu, znamená, že chceme hrát v klidných vodách, to znamená, byli jsme rádi, aby jsme se tím záchranářským pracem vyhnuli, i když víme, že to bude hrozně těžký, ale já myslím, že ten celek má nějakou sílu a bude dělat maximálně pro to, aby jsme opravdu se pohybovali na hranici toho 10. a 12. místa. Stadion jako takový prošel spoustou úprav a ještě prochází, myslím si, že budeme dělat možná ještě v sobotu dopoledne, ale díky nasazení všech pracovníků v tomhle klubu se nám to snad povede zvládnout a nebude žádný problém při výkopu v sobotu v 18.15.